vidíš ten travers, tam jak je to prudký, tak tam to vůbec nebrzdí ty vole a nemáš to jak zastavit. Šralp? Šrál? Klouže jak hovado. Pojď. Hezky, pěkně. Sorry. O ty vole. Krásný. Nevěřím tomu, no, nevěřím tomu. No, tak to bude taky na hovno, ale vlastně, jako vyfotíme to na ty sítě.